ci było i do spalowania mrtwo to ja, ale prodaj zrosły. Ty to mógł filmu bywojowy, jak rzeknę tomu cjarowi panicowi, jak ona uczy jak i gryfy. Tak ja mówię, to rzeknę, no to się powiem. Ale to bude, rozumiesz, to bude tak úžasný. To se ještě nezažívá. Já se ti na to tak těším. Jo, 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 jo. Dělej. Počkej. Co tam máš? Nedrkej se. Pojďte připravit. Jasně. Holky, soustřeďte se. Soustřeďte. Vidím město všelikou. Vidíte až tam do hlubokých doupovských vozů, kde se nalézá hrad Bogastisburg. Já si taky budím. Já se taky bojím vydarit. A já patřím všem mužům. Všem. A navíc ty mě musíš patřit, protože teď jsem tvoje válečná kozist a můžeš si, ne, musíš si se mnou dělat, co chceš. No, šiku. No vidíš, to se ti povedlo. No, v tom se mi budeš. Škoda, že je bohatce, mohli jsme to hnedka vyzkoušet. Jdeme na pivo, ještě radši domů.